velmi, ale velmi těsno. Takže v podstatě to berte, že jste vyhráli všichni, a to teď neříkám jako takovou věc, která se běžně říká, ale opravdu to byly jednobodové rozdíly. Takže já bych vždycky poprosila toho, koho jmenuji, aby přišel se zástupcem školy, a zároveň bych předtím vždycky požádala předávajícího, protože jako jednoho uvedu, aby jsem přišla dopředu, a paní Adela Slezáková. Já chci rozbořit, takže zdají se jsem popřel, že má dneska svátky, takže děkujeme. Tak. Ale musím poděkovat mým kolegům, protože ta druhá kytička je tu. Že nám to takto zorganizovalo. Děkuji. Tak Adela, krásná práce. Tak si to tam zase dejte, díky kytičce. A jdem na to, Adela. Takže já bych poprosila sem dopředu ke mně, aby přišla paní Benešová, jestli by byla tak hodná, protože bude předávat cenu pro nejlepšího studenta technika za rok 2016. Je to speciální kategorie časopisu DPS. Tak, kdo to vyhrá? Tak já nevím, co co výherce získává. Takže výherce získává vývojový kit ST Microelectronics a dále předplatné odborného časopisu DPS pro 2016 a 2017. A tím výhercem, nejlepším studentem technikem, je Boris Karavasilek.